bod. Matěj Novák je v rampě. Prvním triky. Jo, Matěj Novák. A pak backside. Voilà. Rodeo v rampě. Pokousal Matěj Novák. Quicksilver. Taká jen 50-50 lidí. Matěj Novák. A je na kickeru Matěj Novák. Matěj Novák má za sebou. Skvělý brácho. Matěj Novák s číslem 19. Jo, 9-5. Velmi čistá jízda. Super. První. Šílený rodeo. Matěj Novák. Zaklonul při mocnutého grabu. Ale čeho? Na terén, to byl Matěj Novák a jeho první run. Ve chvíli už jenom počká na součet bodů. Jako nahoře jsou točený tady v tom, že jo, a tady vidíš akorát do skok. Tenhle borec v rampě Pak budou jenom skákat. To jsou nějaký jízdy, protože v finále to budou jenom skoky. Ve vzduchu taky nedělá problém. To je teplo, jak Matěj Novák. Číslo 18, postavení Goofy. By měl být připraven. Randall bodu. Za right, electric, Vesta. Tak to jsou body pro tebe, brácho, a jdeme dál. Honza Nečas. Neči. Ročník 84. 84, jo. Patří mezi naše nejlepší jezdce v České republice. Honzi Nečase se hodně očekává. Sledujte od TikTok v rámci 540. Backside 540, druhý skok v rampě. Nečas se hodně těší na ten závod. Určitě velká motivace. A jde na rail. Tak pojď, či ukáž nám tady dole. Jde na switch, Honza Nečas, cap. Whipper! Honza Nečas, škoda toho dopadu. Napsal. Neči. No to je král. Ostrý. Pájo, nazdar. Letěl opravdu mega daleko. Jeden z nejdelších Pak masakra.